Takže ahoj, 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 tady Martin. Jak vidíte, tak jsem ve svém skvostném, jemném, šedém župánku, protože dnešní téma bude stejně jemné a delikátní jako jeho povrch. No, prostě jsem vám na Instagramu napsal, že od vás potřebuju poradit téma na video do mé série Gay intimnosti. Ta série je poměrně oblíbená, takže budeme pokračovat. A těch témat, těch se sešlo opravdu dost. A já jsem vybral jedno, které vás zajímalo snad asi úplně ze všech nejvíc. A to téma už jste si určitě přečetli v názvu videa. To téma je anální styk. Já myslím, že to tak můžeme říct, ne? Je samozřejmě rozdíl mezi análním sexem a análním stykem mezi mužem a ženou. Překvapivě. A je samozřejmě rozdíl mezi análním sexem muž-muž. A to je téma, kterému my se teď budeme věnovat. I když samozřejmě spousta těch věcí platí i v tom vztahu muž-žena. Žena-muž, muž-žena, žena-muž. Už se do toho malinko zamotávám. Nechme to být. Prostě mají to taky rádi. Anální styk je jedna z forem sexu, při které penis muže proniká, takzvaně penetruje do útrop druhého muže nebo ženy. Ale aby k tomu došlo, je potřeba mít takové, abych tak řekl, rituály, které tomu všemu předchází. Protože spousta lidí má strach, bojí se, že to bolí, že to bude nepříjemné, nebo že dojde k nějaké nehodě, protože ten otvor přeci není primárně určen k penetraci. Prosím vás, není. Ale, a to je důležité si říct, v oblasti konečníku se nachází až 6000 nervových zakončení. Ano, 6000 nervových bodů, které nám přivodí ty příjemné erotické pocity. Oni teda mají zapříčinit i to, proč je nám dobře, když jsme povelký. Jo? To, za to všechno můžou ty samé body. Jo? Ty samé body mohou za to, že jsme si řekli, no to jsme se dneska pořádně vyprázdnili, ale ty samé body nám do mozku pošlou informaci, dneska je to fakt skvělý, jo. Je dobrý. Prosím vás, anální styk jako takový se musí plánovat. Ano, pakliže ho neplánujete, použijte kondom. Pakliže ho plánujete, je to v pořádku. Na tu přípravu, která tomu předchází, je několik způsobů, druhů, jak to všechno udělat. První možnost, jak se připravit, je použít tuto věc, ano, která primárně slouží jako klistýr, prodává se v každých potřebách, v lékárně, ve zdravotnických potřebách a tak dále. Já vám ji malinko zaostřím, ano, kdyby to někdo nestihl. Já myslím, že jste stihli všichni. No,
potom existují takzvané anální sprchy. Něco jako sprcha klasická, když se sprchujete, pak ji sundáte, našroubujete, to je hodně divný, našroubujete na to tu anální sprchu, která má tento tvar, čili tedy rozumíme si. No a tím se samozřejmě vyčistíte. Je důležité, aby ta voda nebyla vařící. Poměrně logicky. Ale pozor, samozřejmě nesmí být ani příliš studená, protože pakliže ta voda bude studená, tak ten vnitřek, který vlastně my potřebujeme, udělá. A pak už nic neuděláte. A nebo uděláte a budete křičet au, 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 to to bolí, au, au, au. A tomu se chceme všichni vyvarovat. Takže ta tekutina, kterou se budete vyplachovat, připravovat, tak by měla mít ideálně pokojovou teplotu nebo lehce prostě takovou teplou vlažnou vodičku. Super, tak by to asi mělo vypadat. Důležitá, extrémně důležitá je lubrikace. Protože dělat to na sucho. To zase není ono. Ale někdo to vyhledává. Ale to už je zase úplně na jiné video. Jak jsem řekl, důležitá je lubrikace. Můžete použít jakýkoliv lubrikant na bázi silikonu, na bázi vody, olej a tak dále, masážní, různě relaxační třeba věci a tak dále. A jak se říká, kdo maže, ten jede, že? Tak si to pamatujte. V případě potřeby honem a nemám nic po ruce, nevadí. Sliny slouží jako poměrně dobrý a slušný lubrikant. K tomu, aby se ten anální otvor uvolnil a připravil se na vstup jaksi tělesa. Říkat penisu těleso je docela drsný. No ale za. O co jde, že jo? Tak je potřeba, aby se dotyčný opravdu uvolnil. To, co vidíme my tady, ty svaly, které nevím, takhle různě můžeme ovládat svojí myslí, to je fajn. To je příčné svalstvo, to ovládáme, když chodíme, když sedíme prostě, když cokoliv hejbeme, to je příčné svalstvo. To ovládá náš mozek. Ale vevnitř, v análu, je hladké svalstvo. A to už uvolnit nedokážeme. A proto to dělá potom au, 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 balí, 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 balí. Ale existuje jedna taková věc, která to hladké svalstvo uvolní. Za A je to dlouhá předehra, líbání, hlazení, lízání. Lízání. A potom ideálně jako třeba 30 vteřin před tím zásunem, protože ten účinek té věci je zhruba 90 vteřin, tak ta věc je tohle. Jmenuje se to poppers, mají to v každém sex shopu, seženete to na internetu a tak dále. Není potřeba se toho bát, mít z toho obavy. Je to věc, kterou si otevřete, nasajete, zadržíte dech na chvilku, zadržíte no a pak už může dojít k samotné penetraci. V průběhu sexu je ideální si občas tuhletu věc dopřát znovu, použít ji kdykoliv mám potřebu. Protože ona navozuje velmi euforické pocity. To je věc, kterou gejové opravdu milují. Poprs opravdu gejové milují. Pakliže ji nemilují, nevyzkoušeli ji.
Protože když ji někdo vyzkouší, jak se říká, kdo zkusí, už nechce jinak. A v tomhle případě to platí dvojnásob. Jak jsem řekl, sex, ta oblast sexuální, anální, je velmi citlivá. A je potřeba k tomu tak přistupovat. To znamená základní hygiena a tak dále. To všechno musí být. Samozřejmě nejsme prasátka, jsme gejové. Lížou se LSB? Asi jo. Prostě jsme lidi. Jo, takže buďme ohleduplní k těm našim protějškům. Tak, já si myslím, že existuje i třeba spousta příjemných, hezkých poloh, nejenom misionář, jo, takový, no, jako asi dá se to, ale to znamená ze předu, ze zadu a tak různě na koníčka, je to fajn. A tak. Takže já si myslím, že k análnímu sexu jako takovému, k tomu praktikování toho sexu by to asi stačilo. Já myslím, že se chápem všichni a kdo mě nechápe, ať mi klidně napíše dolů do komentářů nebo na Instagram, do directu. Můžeme se o tom popovídat, pokecat, pobavit. Není problém. Já jsem otevřený člověk jakékoliv debatě a vždycky se na vás udělám čas. Nejsem ten youtuber nebo tiktoker, který prostě já neodpovídám, nemám čas. Keca. Má. A takových je bohužel teda spousta. Ale znám pár výjimek, které mají opravdu 10 000 sledujících a odpovídají. A povídají si a píše si s tím fanouškem a tak a je to příjemný a je to hezký a ty asi víš, o kom mluvím, vej, teďko. No nic. Takže zabrousíme malinko do historie. A tím bych to video ukončil. Já jsem malinko směju, protože historie análního sexu není nic, co by mělo být vtipné. Ale ona je. Anální sex praktikovali téměř všechny lidské generace před námi, takhle jak byly. Muž, žena, muž, ovce, třeba, nevím, prostě měli to rádi. Není potřeba se za to stydět. No a teď, jestli tady mám nějakého sledujícího Bulhara, nebo jestli vy máte kamaráda Bulhara, Bulharku a tak dále, oni vám tu historku skutečně potvrdí. Tohle je věc, která se učí na základní škole v hodinách dějepisu v Bulharsku. Jo? Stejně jako my se učíme třeba o bitvě na Bílý hoře, jo? 1620. Jo? Takže oni se učí o análním sexu a úzce to souvisí s jejich vlastní historií. V prostoru dnešního Rumunska, Bulharska a okolních států existovaly, byly a žily kmeny takzvaných Bugárů. Jo? A to byly kmeny, to byly vášniví vyznavači análního sexu. No. Vášniví vyznavači análního sexu. Ovšem teda mezi mužem a ženou. Jo, to je základní poznatek. Milovali anální sex, styk mezi mužem a ženou. Potud je to asi v pořádku. A ve stejné době existovali i Římané. Jo, předtím Řekové a Římská říše. A tam už to bylo úplně o něčem jiném. Tam milovali tenhle ten druh sexu mezi mužem a mužem. To bylo absolutní top. A samozřejmě teda, jako když se nedalo jinak, tak mezi mužem, ženou a blablabla, ale jako mezi mužem a mužem to bylo absolutně v pořádku, bylo to super, bylo to top. A oni vlastně pronásledovali tyhle ty Bugáry z toho důvodu, že oni ne, že proto, že praktikovali ten anální
styk. Vůbec jim vadilo, že ho praktikují mezi mužem a ženou. Jo? To znamená, oni je pronásledovali tyhle ty kmeny, šli po nich a tak dále. A vytlačili je do prostor dnešního Bulharska. Jo? A ta oblast celá dostala jméno po těch kmenech. To znamená, byla to Bulgárie. Jo? Všimněte si, že tam už je jenom takhle přesmička, slovní kousek k anglickému slovu Bulgária. Bulharsko. Jo, tak je to taková možná trošku úsměvná historka, fakt jako z historie jednoho národa. Já si myslím, že bych to asi jako dítě snad na té základní škole nechtěl slyšet, že pocházím zrovna... Nic. Prostě neměli bychom se smát jiným národům za to, že... No. Oni se nám taky nesmějou za tu Bílou horu, když už jsem o ní mluvil. I když tam jsme dostali teda taky pořádně na prdel, to je pravda. Tak je to prostě její historie, je to krásná historie, je to vtipná historie a je to historie. A jako taková je nesmazatelná. Jo? Takže to byla jen taková vtipná asi koncovka tohohle videa, taky něco z historie análního sexu. Myslím si, že anální sex je fajn pro obě strany. A pokud byste chtěli video na tohle téma a rozebrat třeba nějakou věc, protože spousta lidí používá spoustu pomůcek k tomu análnímu sexu. Rozumíme si. No, pak, když si nerozumíme a nebylo ti 18, prosím tě, vypni to video, nedívej se na něj. To jsme řekli brzo. Ale vy mě jistě chápete. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že bylo obohacující, že mělo co předat, co říct. A těším se u dalšího u dalšího zajímavého tématu z oblasti gay intimností, gay sexu, gay zábavy. A pamatujte si, že něžnost, láska a pokora musí být na obou stranách. Takže ahoj, ahoj, ahoj. To byl Martin. Jo, a taky vzájemné porozumění. Bugárové. Ty krásu, ten nářez. Jako učit se tohle v dějepise. A hustý.